Ani po včerejší schůzce premiéra Andreje Babiše s prezidentem Milošem Zemanem není jasné, jestli Michal Koudelka zůstane v čele Bezpečnostní informační služby. Mandát mu končí za 12 dní. Premiér Babiš chce o jeho budoucnosti jednat s Bezpečnostním výborem sněmovny. Co tento premiérův krok znamená? Stala se volba šéfa tajné služby politickou hrou? Proč Michal Koudelka vadí prezidentu Zemanovi? A snaží se výběr ředitele BIS ovlivnit i zahraniční státy? Dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu je poslanec Hnutí ANO, člen sněmovního bezpečnostního výboru a také místopředseda sněmovní komise pro kontrolu BIS Robert Králíček. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den. Premiér Andrej Babiš po včerejší schůzce u pana prezidenta oznámil, že požádá o svolání bezpečnostního výboru k budoucnosti šéfa BIS. Předseda bezpečnostního výboru Radek Koten z SPD v poledních hlavních zprávách Českého rozhlasu řekl, že by ta schůze měla být v pátek v 7:30. Potvrzujete to? Už máte pozvánku? Je to jasné? Tak bohužel to nemohu potvrdit, protože pozvánku ještě nemáme a tu informaci já vím od vás a od kolegů novinářů, takže pravděpodobně bude v 7:30 v pátek, ale pozvánka od pana Kotena ještě nepřišla. Máte přesto už alespoň nějakou představu jako členové bezpečnostního výboru, kolik se vás v pátek v 7:30 sejde? Tak se přiznám, že vím, že někteří kolegové od nás budou chybět, ale představu nemám a pevně doufám, že budeme usnášení schopni. Ani nemám představu, jestli to bude pouze prezenčně či dálkově. Informace bohužel zatím od pana předsedy Kotena nemáme žádné. Vy byste byl proto, aby tam byla možnost nějakého dálkového přístupu? Tak vzhledem k tomu, jak závažné téma to je a pro mě důležité, tak bych určitě uvítal, pokud by zájem kolegové, kteří jsou třeba v zahraničí, se mohli účastnit online a měli jsme i jejich hlas, takže bych to uvítal, ale záleží na panu předsedovi. Víte nebo tušíte alespoň, s čím Andrej Babiš na to páteční jednání přijde, jestli to bude nějaký konkrétní jasný návrh nebo nějaké jasné varianty? Tak já jsem pouze slyšel tiskovou konferenci včera po setkání s panem prezidentem a z toho jsem pochopil, že tam budou ty varianty dvě a to bude prodloužení mandátu pana ředitele Koudelky anebo vypršení toho mandátu a nějaký další krok pověření statutárního orgánu na nějakou dobu nebo nějaká taková situace, která vychází z možností toho zákona. Takže očekáváte tyhle dvě konkrétní varianty. Já se ptám i proto, že třeba váš kolega, člen bezpečnostního výboru z ODS Pavel Žáček dnes řekl, že má pocit, že si pan premiér chce s poslanci jenom přijít popovídat, že nebude mít nějaký jasný návrh. Vy tedy očekáváte, že nějaký jasný návrh, případně dvě jasné varianty tam od pana premiéra přijdou? Tak jsem to pochopil ze včerejší tiskové konference, ale jinak tento krok vítám a považuji ho za legitimní, protože ta situace jednak na politické scéně je poměrně jitřivá a ani z opozice v tomto není jednotná. KSČM, SPD pana Koudelku nechtějí, Spolu a Pirstan naopak ho podporují, ale ne všichni, jsou tam i jiné hlasy, hlavně třeba od Pirátů, takže myslím si, že je relevantní se o tom popovídat, protože opozice nás často kritizuje a pana premiéra, že s ním málo komunikuje a já si myslím, že ta otázka bezpečnosti a jmenování ředitele je natolik důležitá, že vítám ten krok pana premiéra, že chce tu širší politickou schodu a myslím, že ten pátek je ideálním prostorem v bezpečnostním výboru se shodnout na nějakém řešení a to potom vlastně usnesením té vládě vzkázat. Podle zákona o zpravodajských službách, budu citovat, ředitele bezpečnostní informační služby jmenuje po projednání ve výboru Poslanecké sněmovny parlamentu příslušném ve věcech bezpečnosti vláda, tolik citace zákona. Berete to tak, že to páteční jednání už bude tímto projednáním ve smyslu toho zákona? To znamená, že potom vlastně kdykoliv už vláda bude schopna rozhodnout a jmenovat nového nebo staronového ředitele? Já předpokládám, že pan premiér a vláda dostane v pátek vlastně z výboru pro bezpečnost relevantní informace a na základě toho můžeme brát, že to bylo projednáno ve výboru a může se v tom následujícím týdnu rozhodnout a buď pana Koudelku jmenovat nebo se k té situaci nějak postavit. Jste členem Hnutí ANO. Konzultuje s vámi pan premiér situaci kolem výběru šéfa BIS? Tak primárně je to jeho pravomoci nebo v jeho gesci, nebo v gesci vlády. Nemáme nějaká pravidelná sezení. Vím, že jsme o tom spolu několikrát hovořili a určitě bych do konce týdne rád jeho názor znal. Uvidíme, jak on je na tom z časových důvodů, jestli budeme mít možnost se setkat nebo ne, ale určitě bych ten jeho názor chtěl znát. Vy jste zároveň místopředsedou sněmovní komise pro kontrolu BIS. Nemělo by být logické, že kromě toho, že vy chcete slyšet názor pana premiéra, že i on by měl chtít slyšet názor váš?
Tak já si myslím, že on ho zná dlouhodobě, myslím, že i vlastně na základě těch usnesení, které jsme za ty 4 roky jako komise, jako výbor dělali, jak jsem říkal, i z veřejných výstupů a i z naší komunikace, tak si myslím, že ten názor dlouhodobě zná, ale zase je to názor jakoby poslance nebo člověka nebo lidí z výboru, ale samozřejmě z té pozice vlády, z té pozice odpovědnosti je potom to rozhodnutí na nich. Když trošku budeme předbíhat páteční jednání sněmovního bezpečnostního výboru, tak vy jste tedy říkal, co byste od toho očekával. Vy jste taky říkal, že očekáváte nějaký jasný závěr vašeho výboru. Je to vůbec reálné při rozložení sil? A možná ještě předtím, co z vašeho pohledu by vlastně byl silný závěr? Měla by ta schoda být v podstatě jednomyslná napříč politickými stranami, nebo z vašeho pohledu by stačila třeba těsná většina? Tak ono je těžko předjímat, protože my nevíme, nebo já nevím, co tam vše může vzniknout, kdo může přijít s jakým návrhem, s nějakým jménem nebo s nějakými řešeními. Já si myslím, že ta schoda 100% nikdy nebude, protože myslím, že KSČM a SPD dali jasně najevo, že s panem Koudelkou nejsou spokojeni, že ho nechtějí v té funkci. Naposledy pan Okamura vyzval pana prezidenta, aby nám doručil nějaký dopis s těmi výtkami proti BIS, takže nepředpokládám, že tam bude 100% schoda. Což, ale abychom byli konkrétní, to jsou 3 hlasy, jestli se nepletu ve vašem výboru. Ano, ale počítám, že by mohla být většinová schoda, to znamená ze zbylých politických stran by mohla přijít nějaká schoda, se kterého by vznikl nějaké usnesení směrem k vládě, jakási doporučení třeba prodloužit, neprodloužit a teda. Ono se očekává, že tím jazyčkem na vahách může být právě hnutí ANO. Máte zmapovány názory vašich stranických kolegů? Teď z hlavy bych asi úplně nemohl vám odpovědět, ale vím, že ani v tomto směru nejsme zcela jednotní. Jsou tam dva protipóly, kdy někteří kolegové mají výhrady k práci pana ředitele, někteří ho naopak podporují. Přiznám, že z hlavy nevím teď ještě přesně, kolik nás přijde, kdo tam přesně bude. Proto já pořád. A kdybyste tam byli všichni, tak ten poměr je 50/50, nebo má většinu jedno z těch křídel? Já se neměl možnost kolegy teď diskutovat tu aktuální situaci, takže vám neřeknu, ale určitě to není 100% jakoby na jedné straně, nevím, jak se zbylí kolegové dohodnou. Věřím tomu, že se ještě sejdeme nebo si minimálně zavoláme, abychom se na ten výbor připravili. Říkáte, není to 100%, blíží se to třeba těm 50? Já si myslím, že ano, asi. Robert Králíček, poslanec hnutí ANO, člen sněmovního výboru pro bezpečnost a místopředseda sněmovní komise pro kontrolu BIS, je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Vy sám jste v minulých měsících opakovaně vyjádřil podporu panu Koudelkovi, opakovaně jste řekl, že podle vás má být znovu jmenován do funkce, a to na celých 5 let. Naposledy jsem to od vás slyšel včera večer v České televizi. Platí to, předpokládám, i v tuto chvíli našeho vysílání. Z čeho tento váš názor nebo vaše stanovisko vychází? Tak vychází to z té komunikace, kterou máme v rámci výboru i v rámci komise. Vychází to i z těch usnesení, kdy jsme vždy podpořili práci BIS a pana ředitele. Vychází to i z ocenění, které dostal od zahraničních zpravodajských služeb, z toho, jakou vede spolupráci v jednotlivých třeba kauzách s těmi zahraničními službami. Takže vychází to z těch podkladů. Nikdy vlastně během 4 let jsem nezaznamenal nějakou zásadní výtku ze strany sněmovní komise nebo výboru. Vím, že včera pan premiér zmínil, že pan ředitel je velmi často v médiích, s tím souhlasím. Já pevně věřím, že až pokud bude jmenován, že ta tisková konference k jeho jmenování zase bude na dlouhou dobu poslední a zase se stane tím tajným. A myslím, že by to tak mělo být, že by ředitel tajné služby neměl být tolik v médiích, měl by být přeci jenom více skryt. Ale jinak, co je to, že je tolik v médiích? Jak často by měl být ředitel BIS v médiích? Minimálně. Skoro vůbec bych řekl, jako jednou za 5 let, když bude jmenován, a jinak si myslím, že by ty tajné služby doopravdy měly být více méně tajné a od toho to slovo tam je, takže by neměly být předmětem nějakých jakoby mediálních přestřelek, ale vychází to, jak jsem říkal, vychází to z té politické situace, která v současné době je. A pardon, v tomto směru vám vadí vůbec to, že se objeví tvář a osoba ředitele BIS v médiích, nebo vám vadí něco z toho, co v těch rozhovorech nebo prohlášeních říkal?
Určitě ne obsahově, ale spíš si myslím, že doopravdy ty ředitelé tajných služeb by neměly být jakoby tak často zabíráni. Přece jenom je to služba, která chrání zájmy České republiky a hlavně bezpečnost, takže považuji, že ty výstupy mediální by měly být minimální. Vy jste jako jeden z argumentů, proč by měl pan Koudelka pokračovat, uvedl to, že dostal v zahraničí ocenění, hodně se psalo o jeho ocenění od CIA. Je tohleto zásadní argument pro to, aby člověk, který dostane ocenění ve Spojených státech amerických, byl šéfem BIS? Já si myslím, že to je jeden z argumentů. Přece jenom, když vás ocení takto významná celosvětová služba, tak si myslím, že je to nějaký jeden z argumentů, ale nemyslím si, že by měl být tím zásadním. Kdyby ho ocenilo Rusko, byl by to také argument? Tak to je těžká otázka. Já si myslím, že je to, zase pro mě by to byl jeden z těch argumentů, nehledě na to, je to hypotetická otázka, nicméně zase jakékoliv ocenění té služby toho člověka záleží, v jaké souvislosti by to samozřejmě bylo, ale říkám, pro mě je to jeden z argumentů, není to nějak zásadní. Pro mě je zásadní to, jak pracoval, jaké usnesení jsme dělali v těch jednotlivých kauzách, které byly a vlastně i v těch zprávách o činnosti BIS. Takže to jsou pro mě ty hlavní argumenty. Tohle je jeden z těch, že prostě byl oceněn za svou práci. V červnu v Otázkách Václava Moravce v České televizi jste řekl, že pan premiér 4 roky stál za ředitelem Koudelkou a že si nemyslíte, že by i při jakýchkoliv tlacích měl svůj názor změnit. Platí tenhle váš pocit stále i třeba po té včerejší večerní tiskové konferenci nebo prohlášení pro média po setkání s panem prezidentem? Zcela určitě. Já se domnívám, že ty názory, že je pod nějakým tlakem nebo že je nějak vydírán, jsou podle mě tak nějak jakoby mimo. Pan premiér jasně za panem Koudelkou stál, podobně je to silný premiér, umí se rozhodnout i přesto, že v některých věcech si s panem prezidentem neschodne. Že do toho skáču, na druhé straně, jak si tedy vysvětlujete, že už několik týdnů pan premiér vlastně neodpovídá jasně na otázky o budoucnosti pana Koudelky a že po včerejší schůzce s Milošem Zemanem požádal o to svolání schůze bezpečnostního výboru. Není tohle to náznak, že za panem ředitelem až tak jednoznačně nestojí? Tak za mě to vychází ze situace. Z té situace, jaká je, vemte si, že jsme svědky pandemie, covidu, byly podle mě prioritnější věci a to uchránit český národ od té pandemie a Pardon, to i v posledním měsíci? Ale ano, i v posledním měsíci a hlavně, jak jsem zmínil, v posledním měsíci byl pan premiér pod tlakem i opozice, že by neměl jmenovat státního zástupce, Koudelku by měl jmenovat, že nemá důvěru, že je blízko voleb. Já si myslím, že to jeho rozhodnutí, aby se to projednalo na výboru pro bezpečnost, kde by měla být širší politická shoda, je zcela správné a myslím, že přišlo v pravou chvíli, takže nevidím v tom problém. Na druhé straně není už to, že včera vlastně veřejně pan premiér připustil variantu, že by vláda nepotvrdila nebo nejmenovala znovu pana Koudelku, že by v podstatě vedl Bezpečnostní informační službu statutární zástupce pana Koudelky. Není i to důkazem, že ta podpora pana premiéra není až tak 100%? To si nemyslím. Tak tam pan premiér vychází z toho tlaku opozice. On nechce tu situaci, která v současné době ještě zhoršuje. Teď myslíte opozici SPD a KSČM? Ne, myslím i opozice spolu, Pirstan, kteří jasně říkali, že ta vláda nemá mandát na zásadní rozhodnutí, že je blízko do voleb, že by to měla rozhodnout další vláda. A to bylo i v případě nejvyššího státního zástupce, tak já si myslím, že je relevantní. A často je pan premiér kritizován, že s opozicí nediskutuje ty zásadní rozhodnutí, tak tady ten krok udělal velmi střícný, jasné gesto na výboru pro bezpečnost, pojďme získat širší politickou schodu, dejte mu jasný názor, protože ať by pan premiér jakkoliv rozhodl, tak stejně bude tou opozicí kritizován. Já si myslím, že je to legitimní, relevantní rozhodnutí a pojďme v pátek prostě rozhodnout, jak to vidí širší politické spektrum, protože jak jsem zmínil, KSČM, SPD, ty nebudou nikdy pro, takže uvidíme, jestli se... Uvidíme, o tom už jsme mluvili. Ještě jedna věc. Lidové noviny přinesly minulý týden informaci o tom, že do hry o šéfa BIS přibylo další jméno, kromě pana Koudelky, a sice jméno jeho zástupce Jana Pavlíčka. Máte takovou informaci? Ne, nemám. A nějaké jiné jméno jste zaslechl, že ne, by připadalo? Ne, nemám jiné, akorát tam, jak jsme zmínili, asi pokud by... To by byl ten statutární zástupce. Zástupce, ale já jsem žádné jiné jméno zatím neslyšel. Máte nějaké právní analýzy, kdyby došlo k téhleté variantě, kdyby tam byl statutární zástupce, jestli by ten statutární zástupce měl kompletně pravomoci šéfa BIS, nebo jestli by třeba něco z toho, co teď může šéf BIS, dělat nemohl? Já předpokládám, že toto budeme řešit i na tom výboru, kde budeme mít ty právní analýzy.
a budou od legislativců, omlouvám se, informace, jak by se v případě postupovalo. Věřím, že to má pan premiér a vláda, ale já zatím tu analýzu nemám, protože to rozhodnutí svolatém výbor přišlo včera a předpokládám, že to bude připraveno na ten výbor. Poslanec hnutí ANO, člen sněmovního výboru pro bezpečnost Robert Králíček je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Panu Koudelkovi v čele BIS skončí mandát 15. srpna, to znamená za 12 dní. Není pozdě řešit nového nebo staronového šéfa až teď? Tak pro mě je pan Koudelka profesionál, velký profesionál, takže věřím, že službu povede do 15. pevnou rukou a profesionálně, takže si myslím, že pozdě není a jak jsem zmínil, opakoval bych se, vychází to z té současné situace, která není opravdu standardní, nesrovnávejme to před 5 lety. Nebyla tu pandemie, byla jiná politická scéna, jiné politické složení, máme tu spoustu nestandardních věcí, takže si myslím, že to k tomu prostě patří. Je třeba dělat rychlá rozhodnutí a pan premiér to rozhodnutí teď udělal nějaké kroky, které jsou pro mě racionální a myslím, že můžeme velmi brzy vědět to rozuzlení. Andrej Babiš včera mluvil o tom, že se z rozhodování o šéfovi BIS stala politická záležitost. Vy jste o tom v těch minulých minutách našeho rozhovoru mluvil také. Nepřispělo ale k té politizaci právě i to, že vláda nerozhodla dřív? To si nemyslím. Já si myslím, že prostě byly jiné priority, které se týkaly pandemie a teď vzhledem k tomu, že končí ten mandát, tak se to řeší. Já si spíš myslím, že to byly právě třeba pokusy to zařadit na plénum sněmovny a vyvolat ty jednání a mluvit o tom politicky. Je to v kompetenci vlády a ta se nějak rozhodla a pro mě ty kroky jsou, jak jsem zmínil, racionální a relevantní. Cítíte kolem jmenování nebo nejmenování pana Koudelky do čela BIS silné tlaky? Na mě osobně ne, necítím to tak, je to předmětem. A máte informace o tom, že na někoho jiného v té souvislosti by byly? Nemám ty informace. Ani na pana premiéra? Nemám ty informace. Ale jak jste se ptal ještě na to politizování, za spoustu věcí můžeme i my osobně politici, protože jsme třeba opozice svolala schůzi, kde měli být všichni tři ředitelé těch tajných služeb a to si myslím, že je špatně. Prostě ty ředitelé by neměli chodit na takováto jednání, neměli se účastnit politických jednání, že pak je to právě politizováno. Pana Koudelku dlouhodobě kritizuje Miloš Zeman. 6x ho odmítl jmenovat generálem. O práci BIS se pan prezident vyjadřuje s despektem. O pracovnicích BIS mluvil jako o čučkařích. Ani od něj silný tlak necítíte? Tak já se v tomto s panem prezidentem neshodnu, ale ve finále já věřím tomu, že u pana prezidenta zvítězí státotvornost a bude potom vlastně s tím jmenováním pana Koudelky souhlasit. To znamená, že vy očekáváte, že pan prezident změní svůj názor? Já věřím, že se s panem ředitelem BIS potká a že nakonec svůj názor změní a bude souhlasit, nebo já nevím, jak to říct, protože on primárně není ten, kdo jmenuje, ale beru ho jako nejvyššího ústavního činitele, který má na starosti i, je to vlastně nejvyšší velitel ozbrojených sil, zajímá se o bezpečnost, takže věřím tomu, že potom nějakým způsobem nebude klást jakoukoliv nevoli nebo jakýkoliv negativní přístup k tomu, že pan Koudelka bude jmenován, protože já věřím tomu, že je to státotvorný politik. O té možné schůzce mluvil včera večer právě pan premiér, říkal, že se snažil pana prezidenta k tomu přesvědčit. Vy máte nějaké informace, jestli je to úspěšné, jestli k té schůzce opravdu dojde? Nějaké konkrétní informace nemám, ale za sebe opravdu věřím, že se potkají a že spoustu věcí si určitě vysvětlí. Přijde vám normální, aby premiér přemlouval prezidenta, aby se potkal s šéfem tajné služby? Tak vzhledem k tomu, že pan prezident má dlouhodobě rozdílné názory oproti panu premiérovi, tak pan premiér asi chtěl vysvětlit panu prezidentovi nebo přesvědčit ho, aby nevyvíjel potom žádné negativní nebo neměl ty negativní postoje k jmenování pana ředitele nebo k BIS, tak to považuji za jeden z těch racionálních kroků. Ještě k těm tlakům. Vy jste kromě těch funkcí, které jsem uváděl, také předsedou stále sněmovní komise pro hybridní hrozby. Věnujete se dezinformacím, snahám často ze zahraničí ovlivňovat veřejné mínění i rozhodování. Máte nějaké informace nebo indicie, že by se někdo ze zahraničí snažil ovlivnit i výběr šéfa BIS? V tomto směru jsem nezaznamenal žádné indicie k jakýmkoliv dezinformačních kampaním směrem k panu řediteli nebo k jmenování ředitele BIS. Nepřekvapuje vás to, pokud by to některé státy nechtěly ovlivnit?
To je těžko říct, jestli překvapuje, či nepřekvapuje. Jenom je to konstatování toho faktu, že v těch dezinformacích bylo v minulosti více, které si týkaly covidu. A předpokládám, že by mohly být nějaké kampaně k volbám, ale u toho ředitele BIS možná protivníci pana ředitele nemají dostatek střeliva. Já se ptám i proto, že BIS se samozřejmě podílela třeba na vyšetřování výbuchu ve Vrběticích. Výsledkem toho všeho bylo zveřejnění informace o tom, že za těmi výbuchy stáli agenti ruské tajné služby GRU, následovalo vyhoštění ruských zpravodajců z Česka. Myslíte si, že tohle to nemůže mít nějaký vliv na to, že by třeba právě z Ruska byla snaha, aby ve vedení BIS došlo k nějaké změně? Tak to jsou, to bych spekuloval, já říkám, ty indicie nemám žádné informace ani z těch relevantních zdrojů, ani vlastně ze strany BIS, která by nás o tom mohla informovat v rámci komise či výboru. Takže ani BIS o ničem takovém neinformuje. Já ty informace nemám. Co znamená ta situace kolem šéfa BIS pro spolupráci s tajnými službami našich spojenců? Může to třeba poškodit nebo ohrozit spolupráci? Tak jak jsem zmínil, pro mě pan ředitel Koudelka je profesionál, který bude pracovat do poslední minuty svého mandátu, takže věřím tomu, že i spojenci to tak vnímají a já pevně věřím, že se ta situace velmi brzo vyřeší a myslím si, že to nebude mít žádný zásadní vliv na spolupráci spojenců s námi, protože ta bude pokračovat víceméně s kýmkoliv v tom čele. Nicméně určitě benefitem pana ředitele Koudelky je, že už za své funkce má dobré kontakty do zahraničí ze spojenci a bylo by dobré, kdyby právě třeba i z tohoto důvodu pokračoval. Vy říkáte rychle, to znamená, že v tuto chvíli jste přesvědčen, že do 15. se to opravdu stihne. No určitě. Říká dnešní host 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, poslanec hnutí ANO, člen sněmovního výboru pro bezpečnost, místopředseda sněmovní komise pro kontrolu bezpečnostní informační služby Robert Králíček. Díky, že jste byl naším hostem. Na viděnou, naslyšenou. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř. Kdybyste si chtěli celý rozhovor poslechnout znovu, tak máte šanci na našem webu a nebo také na serveru Můj rozhlas.cz.